Vidíte? Dobyčí stezka. Obě mi dlužíte dolar. Našla pojďte slehka. Takový muži bývají velice prudcí. Neblázněte, Kalovejová. Nebude to poprvé, co uvidějí krávu. Hele, Barry. Mrkej na drát. Dojnice. Ahoj, jak se máte? Nazdar. Budu hádat. Vy jste ví. Hlavně se pokuste vyhnout vizuálnímu kontaktu. Promiňte, co dělají tři tak nádherné dámy? Na dobytčí stezce. Radši ignorujte a snad dají záhy pohled. Jsou to slušní mládenci. Třeba nám pomůžou. Jistě, že vám pomůžou. A co, kdybychom si pomohli navzájem? Klídek, fešáci. My jsme tu čistě pracovně. To zní dost zajímavě, v jakém oboru děláte. Zrovna hledáme zloděje dobytka. Jmenuje se Alameda Sly. Grace! Za opsání nic nedáte. Sly? Slim je jen pohádka na dobrou noc, co má ukáznit malá telátka. Co to je? To jsou Padavkové a Slim. Padavkové a Slim? Žádné obavy, já tě ochráním. Buďte tak laskav a sundejte si ze mě vaše kopyto, než vás udařím do kýty. Já myslel, že jste ta blondýnka.